3,5 kg a 15 má Baran, 7letý tmavý hnědák, stáje Zámecký vrch, trenér Ladislav Hanousek, sedležák Tomáš Vraj, hmotnost 52 kg. Všichni koně v boxech, ano, je to tak, v tomto okamžiku byl závěrečný 9. dostih dnešního programu odstartován. Do čela dostihu se posouvají podél bariéry Rennklasse a Cios, ale je tam také eskorta v předních koních a vedle ní Fastenly, stejně tak jako úplně zvnějšku Idealist tam začal dobře. Nakonec se tedy do čela posouvá Cios, společně s ním je tam Rennklasse, dále eskorta Lasecia také v předních koních a zvnějšku Fastenly, to je pětice, která se přetahuje o tempo v tomto dostihu. Dále pak následuje na 6. pozici Idealist, za ním je tam pak Office, dále následuje za Officem v té střední části pole Chryssio Sacré-Cœur, za nimi pak zvnějšku Fuego, dále Relus, Hurricane a na konci pole Cool Glen. Koně jsou už na konci protilehlé roviny, budou nabíhat do Lahovického oblouku. V čele dostihu teď outsider Fastenly, za ním na druhé pozici následuje zvnějšku Eskorta, na třetím místě je tam pak Cios společně s Rennklasem, to znamená třetí, čtvrtá pozice. Hodně se to tam teď ale přelévá, zvnějšku pak Idealist na zhruba 5. pozici, dále 800 metrů před cílem jsou uprostřed pole zhruba na 8. až 9. příčce Lindgren a Chryssio. Koně budou točit do cílové roviny, stále Fastenly vpředu, na druhé pozici už se ukazuje Idealist. Posledních 600 metrů do finiše, v čele dostihu Fastenly, Idealist vedle ní na druhém místě, teď jde na čelo. Na třetím místě je tam pak u bariéry Cios, dále na 4. pozici Chryssio. Středem dráhy se snaží rozběhnout finish také Fuego, zvnějšku Hurricane, ale stále je to Idealist. 300 metrů do cíle, koně v polovině cílové roviny, Idealist na první pozici, na druhém místě se blíží Chryssio a Cios podél bariéry, zvnějšku přicházejí s koncovkou Lindgren, za ním ještě Hurricane, Fuego a Cool Glen. Nicméně zatím je to stále Idealist, ale stále sílí nápor aktérů nejblíže k tribuně, kterými jsou Lindgren a Hurricane. Idealist ale vyhraje. Idealist je první, Lindgren na druhém místě, třetí Chryssio, čtvrtý Hurricane a pátý Cios. Viděli jsme závěrečný 9. dostih dnešního programu.